we're back once again beside the St. Lawrence River here in Montreal for the Canadian Grand Prix. The event first moved to a variant of this track back in 1978. It was won by none other than Gilles Villeneuve, the first Canadian to ever win his home race, and in whose honour the circuit would be renamed. We'll be seeing top speeds of around 210 miles an hour here at the circuit Gilles Villeneuve, with around two-thirds of the lap taken at full throttle. High speed chicane spell potential danger, especially in the infamous Wall of Champions. And watch out for overtaking into the hairpin and the final chicane. Anthony Davidson joins me again for the race today. Now I want to ask you about Daniel Ricciardo. That was a great win at the last race. Can they keep that momentum going this weekend? It's always nice to come into a Grand Prix weekend on a high, but your expectations are based much more on your practice and qualifying runs. So it's the momentum from those sessions that they'll be hoping to carry into the race today. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. It's Ferrari in pole position then, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Perez, Daniel Ricciardo, and Ocon, Gasly, Verstappen, Ericsson, and Roman Grosjean, Hartley, Bottas, Lance Stroll, and Sainz, Alonso, Magnussen, Sergei Sorokin, and Nico Hülkenberg. Van Dorn and Charles Leclerc rounds off the grid. You should have some space going into the first corner, so try to keep it tidy. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u sedmého závodu sedmé sezóny mé kariéry v F1 2018. Za Scuderi Ferrari. Přesunuli jsme se z mého neoblíbeného Monaka sem do Kanady, kde se mi daří výrazně lépe. V páté sezóně mám z této trati clean sweep, to znamená výhra ve všech třech trénincích. Vyhrát taky kvalifikaci, start z pole position a samozřejmě také vyhrát závod. No každopádně dost už keců, start z pole position vedle mě je Lewis Hamilton, který je na této trati nejúspěšnější z aktivních pilotů. Ty vole, co se stalo? Ukažte to. Ještě jednou, tenhle ten start. A ta Verstappen kličkoval. A tady se Sebastian Vettel naspal takhle dopředu. A já se ještě tady zasekl o... Ty vole. No tak. Znova to restartujem. To se sebe na mě zakolí, že se Sebastiane Vettle! Tak Sebastian Vettel, ukažte, tak jo. A vzdání se vkrát bude končit. Ty vole, tohle to už jsi říkal.
Ano, vyměňte mi přední křídlo. Samozřejmě se hodně propadnu. A vyjíždí zpátky na trať. Tak ten závod zatím pro mě vůbec nezačíná dobře. A na těchto pneumatikách už dojedu do cíle. Teprve se mi také zrovna moc nepovedl, že jak bych vůbec. Musím začít, musím, prostě musím. Hamilton samozřejmě nechci kolo závodu. Ricciardo teďka zajel nejrychlejší kolo závodu. A ztráta na přede mnou jedoucího Sebastiana Vettela, který se stále nedostal. Z 19. místa někam nahoru. Tak letí smyk. Ale je to kolem 10 vteřin. Ale Leclerc je také zaseknutý za McLarenem. To by měl být Stoffel Vandoorne. Teď se mi zase trochu stáhl. Ta vedoucí trojice Hamilton, Perez, Ricciardo teď podjela Esteban Oconovi, na kterého se tlačí Max Verstappen. To je těsný žlutá. Tak
Trochu to bylo zašmuntované u té poslední šikany, která vede buď k dalšímu kolu nebo ke zdi šampionů. Ale vypadá to, že to tam Valtteri Bottas hodně špuntuje. Už jsem časněji za Sebastianem Vettelem, stále se přibližuji. Ale stále nemám DRS-ko. Tak já už jsem česněji naznačuji útok. Tak tady ještě ne. A tady je nějak žlutá Lance Stroll končí. Jeho Mercedes v útrobách Williamsu nevydržel. Pes se hodně zdržel. Že jsem nepředjel Vettela. A tady další špunt, Bottas udělal chybu. A já beru teďka tři mouchy. Jednou ranou Anna Brzdy dáma také, Stoffela van Dorna. A v boxech Lewis Hamilton, Sergio Perez. Je to taky. Těžně trochu zdržel Stoffel van Dorn. Já jsem to trochu katnul. Dočela se teď dostal Max Verstappen. Tady bude požád odstavený Williams Lance Strolla. Tak jsem pořád nalepený na vozu Haas Kevina Magnusena v boxech. Jak Max Verstappen, tak Esteban Ocon. Je také Toro Rosso a Hamilton se vrací na první místo. Ty vole, už zase. To vidím sám. A je tam také Sebastian Vettel. A Verstappen také vyjíždí. Ten to stihl. A toho už asi nedoženu. Takže na čele Lewis Hamilton, druhý Daniel Ricciardo. Třetí Sergio Perez, na čtvrtém místě aktuálně Max Verstappen, já jsem na pátém místě před Estebanem Oconem. Ale musí se bránit také útokům Estebana Ocona. Na absolutně fresh ultrasoftech. Ale mám ještě DRS, abych se možná ještě dotáhl na Max Verstappena. A Verstappen! Zase se vrání za kolizi s ním. Tak co se mu stalo? Jak přišel k tomu defektu? Tady. Já nedokázal zareagovat.
A nemám křídlo. A reálný safety car. Požádám o hypersofty, měli by to vydržet. Tak defekt Maxe Verstappena zapříčinuje výjezd reálného safety caru. Tak teď mi Max Verstappen výrazně pomohl. Rychle do boxu, vyměňte mi přední křídlo. Co nejrychleji, prosím. Tak a vyjíždím zpátky na trať. Jsem jedinej na hypersoftech. A padám zase mimo body. Spadl jsem až na 13. místo, čestně za sebou týmového kolegu Sebastiana Vettela. Tak mám. Tu máme na tačky, jsme měli jak virtuální, tak i reálný safety car. Už jsme dojeli zbytek startovního pole. Vole, ne Sergej, nech tě bejt. Teď musím přidat. Ty vole. A 5 sekund stop and go. No tak to ne, tak to používám flashback. Znova do boxu už jezdit nebudu. Verstappen to nakonec stihl před safety carem, takže nemá jedno kolo ztráty. Ovšem záleží na Bernu Mailandrovi, jestli se rozhodne na něj počkat nebo ne. Tak safety car zajde do boxu na konci tohoto kola. Teď diktuje tempo lídr závodu, kterým je Lewis Hamilton. Tak zelená vlajka! Ard! Ty vole! Tak jsem si ještě zpomalil, abych nevlazil do Nika Hülkenberga.
Ty vole, už zase. Musím to tady vzít venkem. A nepovede se. Naopak, Vettel se musí bránit útokům ze strany Sergeje Sirotkina. A protože se dostávám před Nika Hülkenberga. Pusí tady rychle na brzdy před Kevinem Magnussenem a povedlo se. Jsem na bodu. Takže není DRS, ale Kevin Magnussen se rozhodně nezdává. A už je těsně vedle mě. A... Jajaja. Tak Kevin Magnussen mě... Hodně mačkal ke z... No, neřekl bych, že mě zrovna mačkal. Já mu nenechával žádné místo. No, dvojice Carlos S. Marcus Ericsson Hamilton další nejrychlejší kolo, 1.08.272. No, když se už se použil flashback. Za mnou kolize Carlos Sainz a Kevin Magnussen. Přednou na 8. místě Marcus Ericsson. Letí smyk z osmičky. Ještě není, ale povolenou DRS-ko. Každopádně mám o něco vyšší rychlost než Marcus Ericsson. Ericsson mi to tam chtěl se ještě chtěl bránit, ale ne. A přednou dvojice jsou Toro Rosso na 16. místě. Toro Rosso, motory Honda. A tak to vysoko. Jezdí jak Pierre Gasly, tak také Brandon Hartley. Tak. Tak. Jsem ale také Carlos Sainz. Se zatím dost... Palivo na pět kol. Už budu... Přemluvím spolu dvojice Jesu. Toro Rosso. Hele, teď si... Mechanici Toro Rosso říkají, ať si dávají bacha. Takže nikdo z nich nechce ustoupit, ani Gasly, ani Hartley. Teď má skopené za ní křídlo i já.
Tak nakonec nemá, ale ano, mám. Ty vole. Teď je jaká Hartley. Zkusí tady nabrzdit, tato má dva, povedlo se! A Hartley je mimo trať. A Hartley padá po žadním turu. Hartley padá mimo bodované pozice. To všechno v předposledním kole Velké ceny Kanady. A Ricardo ještě chce, taky chce první místo. Navzdory tomu, že ví, že bude lídr šampionátu, protože Vettel není ani na bodech. Oh, najíždíme do posledního kola. Už má náskok. Jak na Carlose Sainze. Ricciardo stále nalepený na Lewise Hamiltona. Dvě Force India stále u sebe. Ricciardo už tady má poslední šanci, v té poslední šikaně. Ale vypadá to, že si to Hamilton udrží. A já si jedu pro 8 bodů za 6. místo. A Mercedes po dlouhatánské době zase vítězí. A tady je vítěz Lewis Hamilton, který se z druhého místa. Perez je nakonec tou Force Indy na třetím místě. Vede Daniel Ricciardo, který je nový lídr šampionátu. Možná Ricciardo by došlo, že Vettel je daleko za ním a že právě tento Australan na druhém místě bude lídr šampionátu a tady Lewis Hamilton. Po dlouhatánské době Mercedes na nejvyšším stupínku. Čtvrtý okon, pátý kolo, znamená pro mě 6. místo. Jako jediný jsem na dvou pitstopech a ještě Verstappen. Kvůli defektu. Sedmý Carlos Sainz, osmý Pierre Gasly, devátý Kevin Magnussen a Sebastian Vettel nakonec bere jeden bod. A Red Bull vede pohár konstruktérů. Red Bull bude 18 bodů, Ferrari jenom 9, ale mimo body Marcus Ericsson, Nico Hülkenberg, Stoffel Vandoorn, Charles Leclerc, Brandon Hartley, Fernando Alonso, Sergej Sirotkin, Valtteri Bottas, Verstappen jsem říkal a jediný závodník z DNF je domácí Lance Stroll, který je
jediným osoupivším, bohužel pro něj se mu tohleto stalo na domácí půdě, jeho Mercedes nevydržel. A standings, skutečně Ricciardo se posunul před Vettela, už on má 16 bodů, náskok, pak se za ním já, 37 bodů ztráty na Daniela Ricciarda, pak nám Verstappen Hamilton se posunul na 5. místo, 6. Romain Grosjean, 7. Nicole Kmetal, Perez, Alonso Bottas se vydá první desítku, pak Ocon, Leclerc, Sainz, Sirotkin, Hartley, Fandon, Gasly, Stroll, Magnussen a Eriksson. A pohár konstruktérů, Red Bull se dostal před Ferrari, Mercedes a Force India se povyhopli na třetí respektive čtvrté místo, odkud spadli jak Renault, tak McLaren. 7. je Haas, 8. Williams, 9. Sauber a 10. Toro Rosso. Sauber a Toro Rosso, stejný počet bodů, 22. Ale mě ještě zajímá, Hamilton má první vítězství od jakého závodu a v jaké sezóně? A tady jsem zase blbec zapomněl nastavit si rivala. A další pokles reputace, už to má hodně nízké. Jo, tak, abych nezapomněl. Remember to select a driver that you consider your rival from the rivalry screen on the workstation. Yes, Ricciardo. Mezi Okona Sainze jsem měl Alonso Lik. Fandona jsem neměl. Nebo počkat? Aha, tak jo, tak je, už jsem ho měl. No každopádně i tak mu prostě načul zadek. No a mě zajímá, je to Hamiltonova první vítězství. Kdy naposledy byl Hamilton první? V minulé sezóně to vůbec nebylo. O tu má jenom 2 třetí místa v 5. sezóně. Odtud nemá ani bednu. Sezona čtvrtá také bez bedny. Tahle už je sezona třetí. Nic moc. Jo, tady. Tohle je ta sezona, kde naposledy vyhrál. Druhá sezona, velká cena Belgie. Donedávna to bylo jeho poslední vítězství. Pak má ještě výhry. Z velké ceny Azerbajdžánu, Velké Británie, USA a Abu Dhabi. No, tak každopádně už víte, že Hamilton vítězí poprvé v McLarenu od velké ceny Belgie v druhé sezóně. Pak už to šlo z kopce. No, tohoto by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím nashledanou.